pondělí 2. března patřila galerie Žlutý kopec Haně a Petrovi Ulrichovým. Sourozenci spolu koncertují už 50 let. Petr Ulrich skládá hudbu a píše texty, Hanka působí v tomto seskupení jako zpěvačka. To bylo úplně v našem raném mládí, protože tady v Brně byla taková éra, kdy tady vzniklo spousta kapel, spousta big beatů a docela i slavných, Syncopy třeba, nebo Progress Organization a spousta, nechci na nikoho zapomenout, aby se nikdo neurazil, ale spousta kapel, tak v té době prostě vznikla ta kapela, protože Petr je autor, podle mě velice dobrý autor a začal dělat písničky a já jsem těm písničkám začala zpívat Druhé hlasy, posléze První a tak vznikla naše kapela. Z jejich tvorby si připomeňme legendární album Nikola Šuhaj Loupežník, později pak jejich angažmá v muzikálech Koločava či Radus a Mahulena, uváděných v Městském divadle Brno. Vždyť možná hryje si na slunce s nebesy, jež nikdy neuvidí a čí bude hřát. Všechny zakleté pohádku o duze, jež spává na ostrůvku, na které poklad najdete. Tady se zpívá vždycky dobře, protože to je taková krásná atmosféra a my víme, že ty lidi prostě přijdou na nás, to je strašně příjemný pocit. Z toho máme radost samozřejmě. Fanoušci se mohou pokochat koncertem s názvem Ohlédnutí v polovině března v Mahenově divadle. Sourozenci též pokřtí nový zpěvník s názvem Půl století 1964 až 2014. V Masarykově onkologickém ústavu vystoupili sourozenci Ulrichovi již po 7.